Mám ráda módu a fotografie jsou moje energie a to uvidíte i v mém šatníku. Má dost pěkné fotky, vyzerá brutálně. Takže děvčata, je to určitá nějaká konkurencia. Ale jako je to spíš takový možná trošku pro starou bábu, ne? Ty jsou krásné. Hele, a zrovna tvoje velikost. A ve slevě. To myslím, že je fakt out, jako to je demode. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.